Jo. Dělej. Tak. Mami, to není krása. Mami, tohle není krása. Jak to? Tak si to převrať. Dobře. Ale tam to máš dobře, no můžeš provlékat, no. Nahoru hezky, tak. Mhm. Ale tohle je krása. Podívej se na To mě. je krása. Šíl. Výborně, hezky šiješ. Tak šij. Zase si to převrať, tu želvičku. Tak. No, Eda, to je úžel. no úzel, tak si to vyvleč. Ten úzel. Tady je úžel. No.